Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. A tohle je speciální video, protože před několika dny, raději nebudu říkat před kolika, protože stejně nevím, kdy přesně to bylo, což je ostuda. A hlavně, ještě zatím nejsem si úplně jistý, kdy tohle video vyjde, ale zkrátka dobře, před pár dny náš kanál překonal magickou hranici 200 odběratelů. A já vám za to chci hrozně moc poděkovat a proto jsem se rozhodl, že stejně jako když jsme překonali hranici 100 odběratelů, což teda, když si vezmu ten čas od 0 do 100 odběratelů a pak čas od 100 do 200 odběratelů, tak to nabralo neuvěřitelné tempo a za to vám chci hrozně moc poděkovat. Všem, kteří sledujete tahle videa, odebíráte kanál. No a abych to dlouho neokecával, tak jsem oslovil kamaráda Lukáše a jeho přítelkyni Máju. Ahoj. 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 Určitě je znáte. Odkazuju na jejich kanál, odkazy bývají v popisu videa a rozhodli jsme se, že si zahrajeme na GeoGuessru duely a konkrétně si zahrajeme dvě mapy. Jedna bude moje, konkrétně teda Česká republika známá místa, a jedna bude Lukášova, to budou obce a města České republiky. V každé mapě budeme hrát tři hry, tři duely, řekněme, aby bylo jasné, že to někdo vyhrál. Aby to nebyla jedna hra, ale zároveň, aby to nebyl sudý počet, aby to nebyla plichta. Tak, já si myslím, že takhle na základní představení by to asi mohlo stačit. Tudíž, jak to vidíte vy? My jsme připraveni. Vy jste připraveni. Tak jo, vidíte tady nastavení, dali jsme si 15 000 bodů, aby to vydrželo na delší dobu. Dali jsme si to na no move, protože přece jenom obě dvě naše mapy, které budeme hrát, tak jsou stavěné na tenhle ten formát. Nebudu to okecávat, pojďme rovnou na to. A já jsem si nevypnul zvuk. Já tohle vím, kde je. Já taky. Ale já si teď budu muset vypnout zvuk, protože tohle mě strašně štve. No. Nedělá to i nám zvuk. Nám to možná dělá zvuk. Tak já ho taky vypínám, tak. Tak a já jdu. Já jdu no, hledat. Ale kde přesně? Já jsem z toho úplně na tady. Nervy vždycky. Tady je. Pěkně. Výborně. Já ani nemůžu dejchat. Výborně, takže první kolo dopadlo zajímavě. Tady se zase začne lámat pomalu chleba. Počkej. Vím. Tak to my nevíme. Bylo by to tady. Tak teď se to asi vysvětne. Tady nikde, viď? Nevím. Vůbec. Já bych to dal... někam. Je tady jádro. Tady to prostě je jinde. Ty jsi to trpěl. Hezky. Já jsem neměla ani tucha. To bylo hodně dobrý. Já se tady nikdy na severu. No a skvěle. Ty jo, já myslím, že vím. Jestli to není nějaká zrada, tak by to... Jo, no, a teďka kde? Taky nevím. Tady, teďka to zkusit. No. To ale si nejsem vůbec jistá. Je to strategie zakliknout to, když si nejsi jistá. Teď jsem právě chtěl říct, jako jak tady na tom chceme typovat. Přesnou lokalitu. Dobře. Dobrý. Ach jo. To jsme si ubrali hodně. Ne? To jo, no. Nebojte se, přijdou multiplikátory, násobiče a v tu chvíli. Koukám, že vím, který město jsem měl rád. Já jsem to dával plus minus tak nějak na stejno, všude. Ale někde to prostě losuje častěji. Teďka je otázka, jestli je to tady. Mám pocit, že tady tu lokalitu už jsem jednou dostal, když jsem tuhle mapu hrál. Možná ano. Tady Alza? Ne, doktor má. Nevím stranu teďka úplně. Tak asi obavíme, kde to je. Já jsem to dotknul. Jedna. Tak, léčící kolo.
No. Ty bláho. Tak tohle nevím. Já taky ne. Já jsem teda přidával. Ty bláho, ještě se tady koupím. Významný hrad. No. Ty prdějo, že vy tady. Když jenu žádá. Tam to dáme, no. Já bych to dal někam sem. Je tam nápis. Jo. Ale docela blbě vidět. Tak to už je teďka jedno, no. To už je jedno, no. Oh. Teď to bylo léčící, jo, takže... Přesně tak. Pojďte brady. Tam jsem byl, sakra. Jsem si hele. No, to nebylo, co myslíme. No. Není to ten? Ty jo. Já tuším, co by to mohlo být, ale nevím, kde to je. Má to má rozpodobně. No, jak jsi tam jel? To není. Moment. Není? To je... No je to rozhodně není, to není jak na to? Kopci. Tady. Asi to není ono. Myslím si, že ne teda, ale... No, když nevíme. To je jenom žaklik. Tak jsem. Ale to bude blbě. Bylo to blbě. Tak kde to bylo? Teplice. Teplice. Mm-hmm. Tam jsem byl, ale po rekonstrukci až. Mm. Aha. To známe všichni dobře. Mm-hmm. Byli všichni několikrát. Ale ještě to najít. Pro mě teda. Ale už to asi mám. Tak. A teď lokalizovat. Náměstí to bude tady. Ne, až tady ještě kousek dál. Vidím mě skvěle. Tohle. No. Tak. Lepšel to trošku líp. Ale stejně je to k ničemu, protože... Body... Ale já jsem byl mimochodem předtím taky na té křižovatce. Mm-hmm. Vím. No. A já? Tak tady nám to dušil na to mě. Je tady? Vyhádal. Tak tam pozor hodíme. To netuším, teď jsi v Německu. Pojďme to dát sem. Pivo by vám mohlo napovědět. No to už je jedno. Já nebyl jsem tak daleko. No. No, ale... No, tak se a půlka bodů... Víme to... kde. No, ten násobič dělá hodně, no. Co to... Dej prď. Ne, to jsou jenom. To moc nám nevypadá. Ne, tohle ne. Ale já nevím, kde to je. Počkej, koukám, kterým směrem koukám. Ale kde to je? Kde to je? Přečetli jste si ten nápis? Jo. Velmi špatně jde přečíst, ale nevím, kde je. Někde tady? 4 vteřiny, no. Tak. První hra by byla ze 3 na téhle mapě. Dej mi ten. A ty bys mě... Ne, to ne. Ty teď bys mě jenom měl dát, jakoby, že chceš pokračovat, nebo... Play again, ano. Jo. Výborně, už tě tady mám. To nám to, když jsme to hráli samostatně, tak šla ta mapa, co? Jsme měli strašnou kliku. Tak a připravení? Mm-hmm. Připravení. Tak jdem na to. To zvládneme. Snad. A to by snad mělo.
Ježiš, to mi líbí. Tak, tady potřebuju sem. Třeba sem? Je to tady to? Je to. Já jsem spíš jenom určoval pozici přímo na náměstí. A říkal jsem si, já to většinou dávám k těm křižovatkám, takže by to možná mohlo. To je super, daj tam adresu, ale nedaj tam město. Jo, tak jsem si všiml. Ty jo. Nebo? Já nevím. Ty mapy. Ale jako možná? Ne, centrum. To ne. To víš, vypadá zajímavě, ale mě to moc neřekne. To je. Aha. Počkej, počkej. Tady. Ah. Tak tam jsme nebyli. Tam jsme nebyli, no. Ale asi jo, no. Já jsem si teda odhad, to by mohlo být. Nejsem si teda jistý pozicí. My taky ne, očividně. My taky ne. Na to už jsem neměl moc času to doladit, no. Ale taky jsem si na poslední chvíli přečetl tu značku. Tu značku, no. A tak tohle si myslím, že by nemusel být těžký. To jsme všichni byli, já vůbec nevím, kde jsme. Si pamatuješ? Ne. Dušan už nám to červení. Jo, jo. No a teď to ještě najít, tady. Tady. Jste blíž? No, on nula budu. O 4 metry. A sakra. No, tak teď jsem teda dojel. Počkej, počkej, to je... Aha. Myslíš? No, ale mohlo by. Možná, no. Takže tady někde? Nevím. Dušan už červení. Já mi zbývá, než rychle zazumovat, tak? Možná. Jako když jsem to viděl poprvé, tak ve mně trošku hrklo, ale... Uvidíme. Potom, co jsem se rozhlídl... No. Tak to bylo to první, co jsme si mysleli. Tam jsme taky byli. Co to? No. Co to je? Je to hezký, je to barokní, super barokní. Mně to... Já jsem tam byl jednou, ale... Jestli to je, jestli ne, tak se strapním, protože... To pak uvidíte, to vám pak když tak řeknu, ale... To nebude, to nebude, to nebude. Já vidím ten tvar, to je úplně něco jiného. Hodně typujeme. Jo, jo, ale tvar by... A my jsme trefili Baltice místo lednic. A, jo, to bylo hýlovací kolo. Aha, tak to jsem se nevšiml, vidíš. Že by... No nic jiného asi nevykoukám tady. Tak, kde pa? Já to mám jistě. Aha. Co to takhle klipuje stejně? Ale teda jako... Jo.
Velká náhoda. To jo, no. Jo. Myslím, že tady. To známe. Rychle, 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 rychle. Kolik zbývám času? 10 sekund. A to je v pohodě. Tady? Asi. Na druhé straně. Ale tak. Ale v tom město jsme trefili. O těch bodů jste za stolik nepřišli. Že, no. Jako napadá mě... No, a... Aha. Aha. A, tak jo. Takže je to přesně, jak jsem si myslel. A to je... Ta krásná země. Není to někde, jo. Myslím, že tady? No. No, pěkně. Sebral jsem vám celých 8 bodů. Ale tady teda... No, to bude horší. Jako něco mi to připomíná, ale... Mám pocit, že jsem tady jednou byl v Kde to sakra, ale... Víš co, to už je taky 400 videí. No jo, no. No já to zkusím, ale... Myslím si, že to nebude. Tvar náměstí by odpovídal. Vůbec ne, kdo šel za klik? Zkusíme sem, to je taky konečná pro nás. To... To jsme to trefili těsně, no. Ale jako tak. A kde to teda bylo? Moravský Krumlov. Aha, tak to vůbec tam ne. Netuším. Uf, ale teda jako klika. No jo, tak znovu. Tak po třetí. No to už ale nemusíme, ne? No už máme potom ještě další tři kola. Jo, aha, myslím, že každý zvlášť. Tohle dáme asi. No to si dejte. Ty nevíš. Což já vůbec nevím. Nevíš, jo? Tam jsem byl na první Superstar, na druhý Superstar. Ty jsi byl v Superstar. Ale jenom jako doprovod, jenom jako doprovod. Aha. Tak nezpíval jsem. Tak počkej, to bude... Jsme jin... No, nejsme až tak moc jinde. My koukáme na jí. Že tady někde... Je hnusný barák. No. Taky jsem byl na tom kruháči, buď v pohodě. Pak jsem to jenom překlik. To je velmi specifická věž. Ty je výjimečně gotická až do posledního patra. A doufám, že se nepletu. A teď teda jako asi... Na mě přijde bída, protože tohle teda... Pojď. Ježiš, to je tady! Aspoň myslím teda. Tady? To je to, jak jsme tam chtěli jet. Yes! Ty jo, pěkně jsi to trochu. Ty, já nevím, kdo to vždycky duše vydoluješ. Já jsem tam byl na výletě. Aha. My jsme se tam chystali. Hele. No, tam jsme byli nedávno teďka. Tak před měsícem. Tam byli. Ale teda věž samotná, já ji znám z větší dálky. Ale... Já to risknu, no. No, seš kousek blíž. Jako ta kadaňská věž, já ji znám z dálky, ale takhle z podhledu mi nic neříkala. A když jsem se pak rozhlídl po náměstí, tak ten kostel, ten mě bouchnul do očí. Jo. Tak, je to... Název mi teda... Ale to bude ono. Jo, to je ono. To není ono? Je to ono, tady jsem byl. Jo, je to ono. Měl být tady? To neznám takhle ze spoda. No, ten podhled často dokáže jako hodně rozhodit. Tak, healing? No tak. No, to je zrovna v pohodě. Tak. Já moc nežiluje. Koukáme tady. Mám rádi. Taky.
začínáme od nuly. To jo, jo. Když počkej, léčilo se vůbec něco, nebo jsme předtím měli všichni stejně? Nevím. Já myslím, že jsme měli stejně. Co léčilo. Není ostuda přiznat, když člověk něco neví. A já se nebudu stydět. My víme, že jsme tady byli. Tady jsme byli. No. Jste byli. Jako dávno, ale byli. Tam se chceme ještě vrátit, protože to je moc pěkný město. Ten dlouho měl tapetu z místního postele. To na mobilu. Kadaň to byla. Ne. Prachatice. Jako já jsem si říkal, tohle to mi jako do Kadaně úplně nesedí. Tak tohle. Myslím, to taky víme. To taky vím, no. Jednak jste to měli teďka nedávno. A navíc já jsem tam taky, no už to bude před rok, jsem tam byl. Je tady? Nebo ještě kousek dál? To bude kousek dál. Znamená tady? Jo. Ještě nikdy jsme tam nebyli na těch slavných slavnostech. Já jsem tam jednou byla. Já nevím. A to nevím, kde je. No. Název bych věděl. Ty taky, ale nevíme, kde to je. Ty jo. No. S. To ne. No, ty jo. To je někde... Nevím. Já to píchnu někam k řece, kde by to podle mě... Ježiš, počkej, to bude... já jsem se ukvapil. Já teďka ukazuju na tu, na kterou si myslím, že to... Je to na Labi, že jo? Je no, my jsme Labi. To jen tak jako plácli. Máme mi to napsala hory. Tak tohle by asi nemělo být těžký. Přímo tady jak křižovat se. Já jsem to píchnul tehdy na Orlici, no. To přehradu. A pak jsem si uvědomil, že je na Labi, ale už bylo pozdě. Ty slyšíš vždycky tu naší myš, viď? A vy moji taky ne? Trochu. Já ji trochu neslyším. Jo, když se soustředím, tak ji trošku slyším. Ty jo, jestli to je... A to ne, ne, to nebude, to nebude. Já mám pocit, že prohraju teďka. Tak co? Yes! Yes! On to vždycky dá. Podle věže, ale jako že bych si nějak věřil. No jako, říká... To je někde... Chtěl jsem říct, že říká jasná, ale teď si tím nejsem tak jistý. To ne, no. To je někde tady. Můžeš si vybrat. Třeba tady. Jsi bláho. Tak je to úzký, to by bylo. Dušan hraje. Ještě víc to bylo nahoru. Tak teď se to asi... Tak co? Ne, nedali jste to tak špatně. Vím. Co to je? Já nevím. To vím, ale nevím. Nevíš? Tak jsme si skončili. To jo, ano. A já na něj koukám. Jsi na krás. Jeho východ. To znamená, bude tady. Nevím, to vypadá jak někde na Moravě. To je úplně jinde. Řešeno. To jo. U Lukáše mě překvapilo, že neví, jak vypadá Náchodský náměstí. Náchod. Ne, mě to něco připomínalo, nemusím si vzpomenout, který město to je. Zrovna Náchod. No. Tak hráli třetí hru. Když můžeme skončit jedině revízou, což je velmi nepravděpodobné. Přesně. Takže, to bychom měli. Dejte play again. Ta naše mapa je mnohem víc punk, takže... No, toho se docela bojím právě. Tam je to dost náhodě, no. Takže, já teďka... Vaše mapa se jmenuje Města. Už bývá jenom 35 lokalit do 5000.
Vesnice a města? Nebo jak se to jmenuje? Vesnice a města. Česká republika, vesnice a města. Vesnice a města. Zkusíme. Jo, tady je to. Tak jo, pravidla necháváme stejná a myslím si, že můžeme jít rovnou na první souboj. Tak. A teď mi to natřete asi vy zase. No, nemusíme. Jako k příkladu tohle vůbec netuším. Jako napadám, vypadá to jako... Vypadá to jako... Vypadá, no. Že by tady někde... On to zase trefí. Ne, ne, já si myslím, že ne. To by musela být hodně velká náhoda, ale... No, trefil. Dobrý. Já jsem si říkal, že to vypadá jak nějaký lázně. Mm. Na Vary mi to úplně nepřipadalo. No. No, pěkný. Jak jste ty jo, tak to je... No. No, to je asi jasný, jo. No, vlastně ani moc to je někde to ne. No. Tady máte trochu výhodu, no. No. V tom, že znáte jakoby ty fígly s architekturou. Mm. Třeba tady. Už jen háda. Jo, jo, v pohodě. Mm. No, někde. Někde tady. Oh, to si děláš. My jsme našli tu kořice. To jste dobrý teda. Podle toho kamene. Podle toho kamene, jenom. Mm. Tak ten autobus měl asi pomoct. Tak to jsme na hraně. Ale to bys měl vědět asi ty. Už to ví. Potichu hledal. Počkej, není to někde hodně blízko? Já to teda nevidím. Já taky ne. Ale už ho tam někdy to, byl už tam to někdy? Tam někdy bylo. Nevím, jestli jsem tam byl jakoby herně, ale hodněkrát jsem přestojel. Jo. Aha, tak to... Já jsem ani nevěděl, jestli tam je někde nějaký nápis nebo tohle. Čistě jenom podle té zatáčky. A... No, tak tohle je hezký. Ty by to šlo aspoň přečíst, co je to ČSAD, jaký. Aha. To bylo rychlý. No, to jsem, já jsem si spletl, já jsem si spletl nic, hele, teď to možná vyhraješ. Já nevím, to, tohle by mi sedělo třeba semkaní. Dobrý. Lukáš to tak jako odpálil. Já jsem si nevěděl úplně přesně, jak to hledat, no. Pěkný. To už měl znát, co? To vypadá hezky, no. Jo, tady jsme viděli ten dokument. Jo, toho, no, a to je ale někde úplně, jo, ježiš, no to nevím. Ten zámek totiž slouží jako ubytování. Aha. Není to, no, to není. Ty jo, ale, no nic, no, tak já to střelím. Ale je to třeba někde hodně... tady. Ono to bylo healovací. Byl to healing, přesně tak, takže. No, oni jsme o tom viděli dokument. To jo. To je. Ty prdě. No. Mám pocit, že jednu z těch obcí jsem tam, jsem měl nedávno v Kde to sakra? Měl, no. Ale je to daleko. Pěkný to tu je, no. A
Vladimirkovi. Tady jsou. Taky to naše. Uf. No, jako 8 bodů, no. Hrozně zvedá srdeční tep. Jo, jo. Já jsem ty Merkovice nemohl najít, ale pak jsem šel na vyšší úroveň zoomu a tam jsem si jich všiml. Hmm. To bude. To bude zase někde. To bude zase. No, ale teda tady jako ten nápis na tom plakátu přečíst nejde. Jako S, teď už to můžu říct, S je to Třebíšská. Taky mě to napadlo, taky, ale je to takový... To hodně, hodně divoký, ale Trnava třeba. Aha. To jsme blíž. Tak to nebyla Třebíšská, dobře. Bláho. Tam by... Protože tam byl ikon. On mezdí na více místech, no. Evidentně. Aha. Oh, bože můj. Tak. Třebujost. Počkej, to je u... 198. No. O, to je napíkavý. No? No, jsme trkali. Já jsem nezaklik. Aha. Já jsem debil. já si tam tak hezky projíždím. Jsi se nechal unést. Aha. A, ale jako plus minus v té lokalitě jsem byl, no ale... Aha. Dobře, takže to... Teď hlavně nezapomenout zakliknout. Jsme asi co? No, už jenom kliká? Tak mi taky klikneme. Tak myslím, že to máte. Tak, když si vyhráme svůj bachu. Vyhráli první. Výborně, tak 3-1. Gratuluju. A jdeme dál. Jdeme dál. Jsme u domku. Hezkýho. Pěkná zahrádka. No. Takový trošku bez stromů. Jaká sekvoj. Teda sekvoj. To opačně. Rýžování zlata. Je. Yeah. Aha. Jo. No, to někde. Tady někde. Ne. Co děláš? Máte 10 sekund ještě. Někde. Ne. To ne. To je níž. Někde úplně jinde. Ale, ne, ale nebylo to přímo v Osoblaze. Bylo to prostě i Arnovice. No, jako to nejdůležitější je nejdál. Jo, jo. Mě vždycky hrozně naštve, když jsou tam ty značky rozmazaný a on vlastně jako Lukáš to dává na tu jedinou možnou, že je to aspoň trochu čitel. Musím vidět třeba aspoň dvě. Jo. Že Google to rozmazává. No jo. Ne, jenom některý auto to rozmazávají, některý jsou úplně v pohodě. Třeba jižní Čech jsou problémový, jo. Jako já tady nic takového nevidím, já to střelím. Ne, já už jsem se překlik. Takže třeba... No. Aha. Co to bylo za český? Nevím, co to bylo za český. Tam jsem zhruba byl před tím, než jsem to překliknul na druhou stranu. Hezká. To byla jedna z těch lokalit, kde... Kde nic není. Nic není. Oh. A nevidíme ani název. Ani náhodou, nevím teda. Jočky. Ne, tak to ne. To bude někde... Tady. Jo, to je někde... Možná, ale to jistý si fakt nejsem, tyjo. Já už jsem si proč toto vlastně. Zaklik. Čeko říct. 2 kilometry. Jako chrást jsem našel, ale... je to jiný chrást. Tam to byl chrást a to chrást. Mm-hmm. Takže...
To si děláš srandu, že to nepůjde ani jedno přečíst. Ne. No, ale stejně jako. To jako. Z toho chceš vyčíst. No lepší nebyla, no. A ještě kdyby to byl aspoň začátek, tak z toho jako něco aspoň pochopíš, ale ovice. To je koncovka, která se používá na celé republice. Dobře, tak novice. Dobře, nejsou to jenom ovice. Novice. Tak zatím je název obce, že jo? No, no, tak to... Tak jako by to bylo o něco lepší, no. Já vím, že něco takového je v téhletý lokalitě, no. Ale... Jestli si tipnu to tam střelit... To teda je hodně náhoda. To jste trefili. No, to bylo healovací kolo? Nebylo. Nebylo. Ne. Já jsem tušil podle architektury, podle domů. Mm-hmm. A to náhodou našli. No Lukáš se tam zasek nad tím a neviděl to. Dobře. Dobře. To je. Co tady chceš dělat? To bohužel z téhle obce se nebo se objíždělo, protože jsme nás. Cohle jako já nevím, no to může být já. Jak to tam to chceš dát? Tady? Jak to dal sem? Třeba. Ty jo, pěkně. No. A to bylo zrovna healovací. Ty jsme tam, kde jsme byli. Kdybyste viděli, kolik je tam lokací jenom s cedulema, já každý ukřižovatku udělám čtyřikrát. No tak to dík, ty jo. Ani jedno. Ani jedno. No, architektura nám moc nedekne tady. Co to je, ty dveře s těma luxférama? Není to někde tady? Vůbec. To bude tak... blbě, ale... Aha. Tak tam bych to teda fakt netypovala. Ještě žijem. Já taky. No, něco většího. Trochu jo. Restaurace. Pěkná. No, a to bude tak všechno asi. Hele, hele. Co jsi tam viděl? Ježiši Krist. No jo, ale... To vůbec nevím, kde je. To už to řešíme vždycky, když ho hledáme. To řešíme vždycky. Nevím, fakt nevím. No. Já jsem byl v obci Bouzov, tu jsem našel. Aha. Ale aspoň to je relativně blízko. No co to, Lukáši? To měl být asi nápověda. Hele, hele, tady bude nápověda. No. Těch jsme jeli. No jo, to vede... Jož, jsem v Budějící, já už blbnu. Ne, to není, promiň. Ono je to tam docela rozsáhlý, no. Někam sem, no. To tam zatím. Jo, sem. Už Dušan zaklik. Už nemá smysl. Oh. Oh, blblíž. Blblíž. Ono to objíždí. Ono tam ta trať není úplně jako krátká. A dost kilometrů. Úzkokolejka hlavně, no. Jo. Hezký dům. To je nejvíc to, tam. Jako ty dvě hlavní města jsem našel, ale... Zkusím tak zakliknout předběžně. No nic, zkusím. Když jen zaklik. Já hledám. Možná jsem. Měli jsme tam zůstat. To jo, no. Řešeno. Jo, to bylo. Ještě ne, ještě ne. Tak. Napětí stoupá. Máme tu asi jednu velkou vesnici. Ježiši. No.
To je někde tady. To nenajdu, to odkliknu. Oho! Kdyně. Já jsem byl na 184, ona je asi delší. Ona je asi dlouhá. Je dlouhá. Ne, nemůžem si vzpomenout. Ježišmarja. No já fakt jsem úplně vygumovaná. Já to zatím předběžně píchnu sem. Tady? Jako je to čtyřnásobnej násobič, ou. Měl jsi nás vidět. Ty jsi to věděl, kde to je, duše? Ne. My jsme tam stáli přímo na tom, jo? Tam jsme tam byli. Já jsem hledal železnici, která by tam někde křižovala takhle. Šmarja. A to je... Ta krásná země. A na druhé straně. Teda to je boj tohle. Já si to pamatuju od doby, kdy Dušan to někde měl. Havraň nebo 27? Havraň. Jo. To je to moc hezký. Ty prdio, jako... Teďka si myslím, že tohle kolo rozhodne. Kde to? Protože tady absolutně netuším. Někam sem. I ta architektura mě jako nic neříká. Tady třeba. No, hele, koukej na to. Tohle kolo opravdu rozhodlo, ale jinak, než jsem si myslel. No, výborně. Tak teď už vyhraješ ty, já to vůbec nebudí. Jdeme na poslední kolo. Ještě to poslední dáme. Tak dobře, dáme teda poslední kolo. No, poslední hru? Jo. Aspoň dva body bys mohli. Tohle je náročná mapa. Je. No. Nevyspytatelná. No, super. Hostku, no to jako... Někdy je to těžký, no. To ti věřím, ale... Co já s tím teď? Nebo co my s tím teď? No. Jsou tady hory na pozadí. Aha. Dobrý. Tak mírně jsme byli blíž. My jsme metrů od sebe. My od sebe opravdu neopisujeme, pane profesore. Jo, jo. To vám tak budu věřit. Aha. To bychom asi měli znát, co? Asi jo, no. Počkej. Pamatuješ si na ten rozhovor v tom? Ne, vůbec. Ve vlaku? Někde... No jako někde tady to bude, ale... Ne, někde tady. Někde tady. No, tady to bude. To bylo jako přesnou lokalitu nedám. No, taky ne. Jsem tady. No, jste blíž? Ne, já jsem blíž. Já jsem si totiž vzpomněla, že jsme jeli vlakem a tam byl chlap, který nastoupil v Chotěšově a jeli jsme směrem na Domažlice a on si dal spicha u Štíky. Mm-hmm. To byla hospoda Štíka. Česáde zastávka. Šinkovi Kokořov. To vypadá. No. To vypadá jako, že vůbec nevím. Co ti klidně doplním. No jo. Traktor. Aha. Aha. No to v tom případě teda... A jen třeba tady?
Mm-hmm. Pěkně. To známe, no. A mě teda napovědělo to zelený zábradlí na tom mostě, takový jo, jsou jo. U nás. Aha. No, naše ČSAD, že jo. A Žinkovi už jsme potom poznali. Tohle už je horší. Kuněv. Kuněv. Kde pak je asi Kuněv? Podle architektury. Možná u Kunětic. Uva, no. Možná sedělo by to i ke Kunínu. Možná ke Kunovicím. Ale Kuněv, tyjo. Já to zatím nevím. No to jsme dva, hele. To buď úplně v klidu. Já to dám třeba semka. Zkusíme. Trošku blíž. Dost blíž. Skoro poloviční vzdálenost. Já jsem byl 140 nějakých 77. A bylo to taky naprostý jako náhodný výběr. Šartorie. Drahlov. No. Čertorie a Drahlov. Oba jsme viděli úplně stejný nápovědy. A obě... Přece všichni lidi jsou čertorie. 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 Jedí to na druhé straně. No jako přes. Tako, takováhle obec, to bych třeba dal někam sem. Už jen hádá. Jirně blíž zase. Nebo to byly hýlovací. U Olomouce bych tohle jako úplně nehledal, ale... No, no. Mě tyhle zastávky vždycky přijdou, že jsou v Pardubickém kraji, ale očividně ne. Ale ty katusice jsem už někde viděl. Přijde, že ty jsou známý, no. A zrovna jako bungalov může stát kdekoliv. Nevím, ale katusice myslím si, že bychom měli znát. Dušan hádá. Ale naprosto bezradně. To si děláš srandu. Jo. Myslím si, že ty dva body nedáme. Hele, u těch vysokých násobičů stačí jedno blbý kolo a... To si myslím, že Duša nezná. Je potichu, takže to zná. No já přemýšlím právě. Jo. No jasně. Jo. On je vidět docela z větší úrovně zoomu. Ne, chvilku jsem nevěděl, ale pak jak jsem tam viděl Znojmo, tak jsem se přiblížil a to už bylo vidět. Můj kamarád tuhle mapu hrál a už mu třikrát padl Touškov. Je. Yeah. Tyjo, že by... Takhle zkusím. To klidně mohlo být, jo. Po tý. Vůbec koupě. Tady tu 174 nevím. A už. Že by to byly Tochovice? Ne, na druhou stranu. My jsme se oba sešli v Tochovicích, koukali. Jo, jo. Vtipně je, že předtím jsme to měli týhle druhý obci. Už to neber. Slibuju, že už to brát nebudu. Tak to Dušan má jasný. No jo, ale 32 km to je strašně moc. 370. To je dlouhá. No to je to. Drány, no. Ježiš. To je dlouhá. Už je hrozně daleko. No ale Boskovice jsou rovně. By to bylo spíš tady? Ne, to není ono. Jedním směrem, tak.
Já si jsme? No, to těžko říct. 77. Ještě by to mohlo být tady. No, dobrý. Uf. No a taky jsem to nedal přesně. No, tři a půl násobek. Ježišmarja, to je ta. Vím, ale nevím. No, podle toho domu, viď? Jo, jo. To jste měli. Tyjo, to bylo někde tady. A teď si myslím, že jako vylítnu, protože... Nic jiného nevymyslím. No tak nevylítnu, asi nevylítnu, protože zase tak daleko to není. Ale když 8000 bodů... Teď 4násobek, to už je dost, no. Tady do toho čumíme. No ale podle toho. Hele, Dušan za klik. Já mám nápad, já myslím, že to bude... Nápad, prej. Jako já budu rád, když tady budu mít město. Prosím tě, 3 vteřiny, jo, za klikni. No, už zaklnu to. Jo. Tak vyřešeno. Vyřešeno. Ještě nemáš, ale když asi už jo. Jo, jo, vyřešeno. Ach jo. Uf. Jo, no. On tam byl nápis. Jo. On tam byl nápis. Maličkej, ale byl. My jsme nebyli v chybu u divadla. Nebyli, no. Tak dobrá, tak děkujem, bylo to super. Hele, já bych vám chtěl hlavně moc krát poděkovat za to, že jste si udělali čas na tenhle speciál. Po maratonu. A samozřejmě chci poděkovat nejenom vám, ale i divákům za to, že se dívali. A pokud už dali odběr, tak to poděkování směřuje i k nim, protože bez jejich odběru bychom dneska tohle video nenatáčeli. Připomínám znova, byl to speciál za 200 odběratelů na tomhle kanále. Moc vám za to děkuju. Mimochodem od té doby už nám přibylo nějakých dalších 15 odběratelů, takže teď jsme na nějakých 215, 214, tak nějak zhruba plus minus. Cože to? Takže si brzo zahrajeme. Myslím si, že si asi zase brzo zahrajeme. Speciál za 300 odběratelů se pomalu, ale jistě blíží. Každopádně, Lukášovi s Májou hrozně moc děkuju, že si udělali čas. Pokud ještě neznáte jejich kanál, mrkněte do popisu videa, bude tam odkaz, taky hrají Kde to sakra, taky hrají GeoGuessr, jak vidíte sami, Lukáš má i svoji mapu, takže pokud vás bavila ta druhá půlka videa, tak určitě vyzkoušejte jeho mapu Česká republika, vesnice a města a myslím si, že vás to bude bavit, protože Lukáš na té mapě pořád pracuje, pořád doplňuje nová a nová města, můžeš teď třeba jenom říct, kolik už jich tam je? 4936. Wow. Vždycky každý večer sedí a pár jich udělá. To je super. Takže vypadá to, že republika se postupně plní a já se nemůžu dočkat, až bude tahle mapa kompletní. No a třeba si to dáme jednou jako taky nějaké bonusové video, až bude mapa kompletní, ale já myslím, že si to zahrajeme ještě předtím. Každopádně, abych to moc neprotahoval. Lukáši, chtěl jsi ještě něco říct? Ne. Ne. Ještě jednou moc vám oběma děkuju. Děkuju i divákům a pokud se vám tohle video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a pokud chcete dostávat upozornění na nová videa, anebo byste chtěli, aby jsme co nejdřív natočili nějaký speciál za 300 odběratelů, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém upozorní automaticky na každé nově nahrané video. I na to zítřejší, které vyjde klasicky v 8 hodin večer. Tak se mějte hezky a zítra zase. Ahoj. Naschledanou.